Ahoj všichni, dnes se podíváme na jedno z nejmalebnějších a historicky nejzajímavějších míst na Sicílii. Krásné město nabízí úchvatné výhledy a fascinující kulturní dědictví, tak se pojďme společně vydat na cestu a objevit, co všechno Caltabellotta nabízí. Toto starověké sicilské město stojí na hřebeni skalnatého výběžku 950 metrů nad mořem. Když jsme se měli poprvé podle Google mapy, tak jsme zajeli do fakt úzkého prostoru a tam, kde podle Google Map měla být silnice, byly schody. Takže couvání do zatáčky, kde mezera mezi autem a stěnama je tak milimetr, byl opravdu nezapomenutelný zážitek. Další návštěvu už jsme byli chytřejší a nechali auto dole. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. Tak tady jsme se připravovali na výšlap. Jak uvidíte, dalo by se to prodávat jako adrenalinový zážitek. Na vrchol jsem nakonec vylezla sama. Tady máme na lavičce prvního odpadlíka. A tady je náš druhý odpadlík. Tímto úžasným výhledem z vrcholu se s vámi dnes loučím. Díky, že jste byli s námi a uvidíme se příště.